Na počátku, když Bůh stvořil nebesa a zemi, když stvořil všechny živé tvory, velké i malé, žijící v mořích a rozmanité druhy ptáků, dobytek, plazící se plazy, každou zvěř a všechno živé, Ježíš byl u toho. Když Bůh stvořil člověka, muže a ženu ke svému vlastnímu obrazu a když jim řekl, ať se plodí a množí, Ježíš byl u toho. Ježíš byl s Bohem a byl Bohem a nic nebylo stvořeno bez něj. Když had oklamal prvního muže a ženu a oni neuposlechli Boha, hřích a smrt vstoupili do světa a lidstvo bylo odděleno od Boha. Bůh ale slíbil, že jednoho dne se narodí dítě, které rozdrtí hadí hlavu. Tím dítětem bude Ježíš. Časem uzavřel Bůh smlouvu se spravedlivým mužem jménem Abraham. Slíbil, že skrze Abrahamova potomka budou požehnány všechny národy země. Tím potomkem bude Ježíš. Po mnoha letech promluvil Bůh skrze svého proroka Izajáše, který hlásal, Pana porodí syna a bude nazván divoplný rádce, božský bohatýr, otec věčnosti a vládce pokoje. Ve stanovený čas anděl jménem Gabriel navštívil pannu jménem Marie a oznámil jí, že se jí z moci Ducha Svatého narodí dítě. Toto dítě bude nazýváno Synem Božím. Marie porodila dítě a podle andělových pokynů je pojmenovala Ježíš. Anděl se také zjevil pastýřům, kteří tu noc hlídali svá stáda, a řekl jim, že v Betlémě se narodil Spasitel. Pastýři nalezli v jesličkách dítě zabalené v plenkách. Když bylo Ježíši okolo 30 let, muž jménem Jan jej pokřtil vodou a Duch Boží na něj sestoupil v podobě holubice. Z nebe se ozval Boží hlas. Toto je můj milovaný syn, jeho jsem si vyvolil. Ježíš učil lidi o Bohu s moudrostí a pochopením. Uzdravoval nemocné, sytil zástupy, vyháněl démony a dokonce křísl mrtvé. Ježíš dělal všechny tyto věci s láskou, aby lidi nasměroval zpátky k Bohu, svému Otci, stvořiteli všeho. Jeho vlastní lidé jim však pohrdli. Byl bezdůvodně zatčen, popliván a zbyt. Na hlavu mu nasadili trnovou korunu. Když římská správa navrhla Ježíše propustit, jeho vlastní lid ho zavrhl, trvali na jeho přibití na kříž. A tak římský místodržící jménem Pilát Ponský odsoudil Ježíše k ukřižování. Ježíš byl přinucen nést svůj kříž až na kopec zvaný Golgota. Přibyly mu ruce a nohy na tento kříž a nechali ho zemřít mezi dvěma zloději. Ale i když Ježíš visel na kříži, volal ke svému nebeskému Otci, aby odpustil těm, kdo mu tohle učinili. Setmělo se. A po mnoha hodinách na kříži Ježíš řekl, je dokonáno. Poté Ježíš sklonil hlavu a vydechl naposledy. Svou krev prolil za všechny hříchy lidstva. Země se otřásla a chrámová opona se roztrhla vejpůl. Jeho tělo sněli z kříže, zabalili ho do plátna a uložili do hrobu. Ke vchodu přivalili velký kámen a hrob hlídali římští vojáci. Třetího dne ale anděl odvalil kámen pryč. Ježíš vstal z mrtvých. Po 40 dní se zjevoval těm, kdo ho následovali a vzývali jeho jméno.
Ježíš učil své následovníky o nebeském království a říkal jim, ať se nebojí, ale ať řeknou světu o všem, co viděli a slyšeli. Ježíš řekl, že každý, kdo v něj věří a vzývá jeho jméno, bude zachráněn a bude nazván Božím dítětem. Poté Ježíš vystoupil zpět do nebe ke svému Otci. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna Ježíše, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh neposlal Ježíše na svět, aby ho odsoudil, ale aby byl svět skrze něj zachráněn. Ježíš řekl, že on je jediná cesta zpět k Bohu. On je ta cesta, pravda i život. Nikdo nemůže přijít k Bohu Otci, stvořiteli všeho, jinak než skrze něj. Bůh nám skrze svého syna Ježíše daruje věčný život. Ale ti, kdo neuvěří, budou zatraceni, protože trestem za hřích a špatnosti je smrt. Všichni jsme zhřešili a udělali něco zlého, ale Ježíš nám nabízí odpuštění všech našich hříchů. Není žádný hřích, který by nám neodpustil, ale musíme Ježíše o odpuštění požádat. Bůh nechce, aby kdokoliv zahynul, ale aby všichni litovali svých hříchů. Musíme vzývat jeho jméno a věřit v něj celým svým srdcem. Až do dnešních dnů musíme tuto zprávu o Ježíši sdílet s každým člověkem a každým národem na zemi. Ježíš se znovu vrátí a toho dne se obloha zatmí, z nebe bude padat oheň a země se bude třást. Mraky se rozevřou a Ježíš se vrátí ve své moci a velké slávě. Povede nebeské armády a bude soudit celý svět. Ti, kdo vzývali Ježíšovo jméno, vstoupí do nebe a budou s Ježíšem na věky. On stvoří všechno nové, on setře každou slzu a nebude už žádné trápení ani hanba. Ale ti, kdo odmítli jeho jméno a neuvěřili v něj, budou na věky odsouzeni. Ježíš řekl, je těsná brána, která vede k životu, ale široká je brána, která vede do záhuby. Musíš se teď rozhodnout. Uvěříš v Pána Ježíše Krista a přijmeš jeho dar spasení? Nebo se od něj odvrátíš a odmítneš ho? Můžeš to Ježíši říct právě teď. Vyznej své hříchy a bude ti odpuštěno. Uvěř, že Bůh vzkřísil Ježíše z mrtvých a budeš zachráněn. Staneš se Božím dítětem. Následuj Ježíše každý další den a sdílej tuto zprávu s ostatními, aby se také mohli stát Božími dětmi. A společně řekneme, přijď, Pane Ježíši. Bible, svatá Boží kniha dokládá, že každé slovo tohoto příběhu je pravdivé. Právě teď se spolu s námi můžeš pomodlit za své spasení. Drahý Bože, vyznávám, že Ježíš je Pán. Věřím, že se narodil z Panny, zemřel na kříži za mé hříchy a že třetího dne vstal z mrtvých. Vyznávám dnes, že jsem proti tobě zhřešil a pro svou záchranu nemůžu udělat nic. Prosím tě o odpuštění a vkládám svou důvěru jen v Ježíše. Věřím, že jsem nyní tvým dítětem a že s tebou strávím věčnost. Veď mě každý den svým svatým duchem. Pomáhej mi milovat tě celým svým srdcem, duší a myslí a milovat ostatní jako sebe sama. Děkuji ti, že mě tvůj syn Ježíš vykoupil svou krví. Modlím se ve jménu Ježíše. Amen.